Vítám diváky televizní stanice UPC Express při sledování dalšího dílu bulvárního týdeníku se Štípem v zádech. Dnes se budeme věnovat mnohoznačnému tématu tanečnice a k tomu jsem si přizval go-go tanečnici Míšu Bobkovou, z jehož půvabu se těší české přední kluby. A ještě než se tak stane a přivítám ji tady vedle mě ve studiu, tak dávám slovo Honzovi a jeho zprávám. Celý národ ji zná jako dobrosrdečnou princeznu Ladu z pohádky Princezna se zlatou hvězdou na čele. Málo kdo ale tuší, co herečka Marie Kyselková dělá teď. Už dávno opustila film a nyní se živí jako vrátná na strahovských kolejích. Stáří si užívá a o nějakém natáčení už nechce ani slyšet. To většina amerických filmových hvězd, ta se bojí zestárnout opravdu moc. Přichází pak o role, přízeň fanoušků a už ani pohled do zrcadla jim do života moc radosti nepřinese. A když už stáří přijde, radši zaplatí nekřesťanské peníze plastickým chirurgům, aby ještě na chvilku zastavili chod času. Jenže teď už tomu, jak budou vypadat, většina z nich utéct nemůže. Profesionální grafici totiž mezi sebou uspořádali soutěž, ve které nechali oblíbené tváře z filmu a televize pěkně zestárnout a výsledky opravdu stojí za to. Marilyn Monroe možná může být ráda, že se stáří nedožila. Reese Witherspoon by zase jako důchodkyně roli ve filmu Pravá blondýnka asi nezískala. A modelka Kate Moss? Ta ve stáří asi ještě dovážet opravdu nebude. A když už jsme u toho, jak zvládají hvězdy přibývající léta, zpěvák Richard Miller už není ten hubený sympaťák jako dřív. Účast slavného pěvce našich východních sousedů československé Superstar totiž jasně ukázala, jak na tom legenda slovenské hudby momentálně je. Pohled na jeho tělo byl opravdu smutný. Za poslední dva roky totiž nabral desítky kilogramů a jeho váha se tak nyní pohybuje kolem 150 kilo. A jak je znám, s váhou také přibývá i zdravotních problémů. U Millera je největší starostí pohyb. Navíc také již léta bojuje s maniodepresí, kvůli které musí každý den brát léky. A máme tady závěr. Zvířátka si nechám na příště, protože tentokrát mě z našich zajímavostí zaujal nejvíce jeden student. Konkrétně ukrajinský student chemie. Tomu totiž v puse vybuchla žvíkačka. Slyšeli jsme obrovskou ránu, tak jsme vešli do pokoje a jeho tělo jsme našli s roztrhaným obličejem. Popisují ho chovy šokovaní příbuzní. Za prazvláštním úmrtím dle všeho stojí studentova záliba ve vyrábění nejrůznějších explozivních směsí. Vyšetřovatelé tvrdí, že jednou takovou byla potřená právě osudná žvejka, kterou si chlapec omylem vtrčil do pusy. To bylo pro dnešek vše, užijte si rozhovor a zase za týden u zpráv, čau. Tak a je po zprávách, já už tady vítám svého dnešního hosta. Pozval jsem si jednu z předních českých tanečnic, go-go tanečnic upřesním, Míšu Bobkovou. Ahoj Míšo, já tě tady vítám. Ahoj, dobře, zdravím. Míšo, prosím tě, hned na úvod se tě musím zeptat, jaký je rozdíl mezi go-go tanečnicí a klasickou tanečnicí, tak jak to vlastně znám, když se jako s lidma bavím a tak? Ale ten rozdíl je strašně veliký v tom, že go-go tanečnice, to je prostě tanečnice v oblečkách, roztancovává lidi, jo, baví je, prostě je to většinou někde v klubu uprostřed, nebo prostě aby byla fakt viděna mezi lidma, aby tancovala, aby prostě ten klub dávala do varu. Ta druhá, jakoby striptérka nebo obyčejná tanečnice, tak ta teda tancuje většinou nahoře bez, nebo prostě v nějakých klubech, většinou v night barech, to je, kluby to moc nejsou. A prostě svlíká se a pak jsou ještě tanečnice takový ty, jako co tancujou, já nevím, nějaký ten balet a takhle. Přesně tak, jasně. Ale to už je zase jiná skupina, to většinou do klubu nepůjdeš a neuvidíš tam balet. Ještě, prostě, jak ty jsi se k tomu dostal vůbec? Já vím, že jsi z malého městečka, jsi z Krnova, tam je nějaký klub, jako, kde se tancuje, nebo jak to vzniklo? No klub tam není diskotéka, ale právě to vzniklo takhle, že tady byl kamarád právě z Krnova a já hrozně chtěla tancovat, to jsem tady byla asi zhruba rok v Praze. A on, že viděl inzerát v novinách, že hledají v duplexu tanečnici. A říkal mi, jako vyhecoval mě, říkal, běž tam, zkus to. Duplex, myslíš ten podnik na Václaváku? Přesně ten. No a dlouho, strašně dlouho do mě hučel, říkal, zkus to, já neměla vůbec sebevědomí, já byla v Praze fakt chvíli, takže jsem do toho nechtěla jít, no a šla jsem a podařilo se to. Hele, a ty k tomu máš, no počkej, podařilo se, jakože jsi tam moje přišla,
zatancovala se jako... Přesně tak. To jako nemá nějakou speciální choreografii nebo tak? Ne, určitě ne. Určitě každá tanečnice tančí za sebe. Čo, jakoby... to bych to mohl dělat já? Kluky nevím, jestli teďko momentálně berou, ale tancovali tam i kluci. Akorát jako tam tancuješ individuálně, žádné sestavy, choreografie, prostě každý sám za sebe a pokud fakt to umíš nebo je to v tobě, tak si myslím, že má šanci. Ty se musíš předtím seznámit jako s nějak s tou hudbou, co se tam jako bude hrát? Že asi každý tak, taneční styl asi patří k nějaký prostě jakoby specifický hudbě, že jo? To je pravda, ale tak v klubech to znáš sám, že většinou se hraje houseová hudba nebo houseová muzika, trance, to už je málo, ale prostě klubová hudba, jo, takže to a ono se říká, že dobrá tanečnice umí zatancovat na všechno, takže jako nebývá, že ten večer se řekne, bude druhý den ta a ta party, ta a ta akce, bude se tancovat to a to, to tak vůbec není. No, protože ty jsi jedna z nejznámějších vůbec, jak to děláš, prosím tě, dlouho? Já zhruba asi 4 roky. 4 roky, to už je docela dlouho. A jak to funguje? To funguje tak, že prostě je to každý víkend, nebo nárazově prostě i přes víkend? Tancuje se většinou středa, pátek, sobota v klubech. Někdy bývají úterky, teďkom hodně i čtvrtky. Ale já teda, jelikož mám svoji práci a to je jenom vyloženě koníček, že se tím neživím, tak já jenom pátky, soboty většinou. Ty tancuješ i na těch větších akcích, že jo, jako je Transmission, Sensation Vibe? Měla jsem tu čest, Sensation ne, Transmission jsem tancovala, Tiesto jsem tancovala. Tam už to asi bude pod nějakým větším dohledem, že jo, tam už je nějaká choreografie? Tam už choreografie ne, hodně se tam řeší kostýmy teda, co kdo bude mít na sobě, většinou ti dodají ty kostýmy. Jo, můžeš mít i svoje, ale prostě musí to předem vidět nějaký prostě designer nebo někdo, kdo nám řekne, tohle to si oblečete, takhle to bude, aby jsme byli hlavně sladění, jo? Většinou musíme být sladění barevně, aby jsme byli tak nějak podobné. My jsme u těch kostýmů, to prostě přijdeš, protože vím, že tvůj klub, který je rezidentní, je Meka, tak jako, že tam prostě přijdeš o tom víkendu a oni ti řeknou, hele, tady máš, já nevím, kostým Popelky, nebo tohle, nebo jak to funguje? Ne, tak určitě ne. My prostě tanečnice si kupujeme svoje kostýmy, co uznáme za vhodné, že by mohlo se hodit. A většinou to střídáme jako pokaždé, když jdem tancovat večer, tak po každém střídání si musíme vyměnit kostým, takže docela musíme mít velkou zásobu. Platíte sami? Platíme si to sami. To znamená, že ty si odtančíš, jdem si koupit nový kostým a v podstatě nic nevyděláš? Ne, určitě něco vydělám, ale určitě si nekupuju po každém tancování kostým, jako samozřejmě si koupíš nějaký jednou za čas, třeba dejme tomu jednou za měsíc, které se ti nazbírá a máš potom zase na výměnu. Ovšem zase nevýhoda ta, že se pořád mění prostě nějaký styl a pořád jde něco dopředu, nebo ta moda jde kupředu, takže to musí stejně obměňovat, ale určitě si něco vyděláš, není to, že... Hele, prostě jsi půvabná žena, tancuješ tam takhle a určitě v těch podnikách se občas asi najde takovej, který úplně... Ne, že by za to přišel jako za dámou, ale začne prostě vyloženě otravovat. Jak se řeší takováhle situace? Kopneš do hlavy třeba? Ne, to ne, ale to je právě individuálně na ty tanečnice, pokud je to opravdu otrava, tak prostě každá tanečnice ho odbíde svým. Ale jak je třeba odbýváš? To mě zajímalo. Buď nereaguju vůbec, že prostě dělám, že neslyším, což většinou jako nestane se, že tě chytne za ruku a táhá tě, většinou na tebe mluví, ale prostě jdu dál a dělám, že jsem neslyšela a v nějakých případech, kdy jsou fakt otravní, tak máme samozřejmě... Tvůj pán, už si ho, jo? Ano, zlato, doufám, že to tam nebude. Ale můžeme to tam nechat, chci to odbát, říct si to. Ano. A se tady zatím zabavím nějak diváky, nějaký vtip bych jim mohl říct, co myslíš, jo, to tak máš? Rudolfku můžeš pro něho přijít, on že je tady na recepci. Jasně, jo. Jo, tak asi tak za, jak dlouho končíme? Nevím. Tak za 20, 30, 40, 50 minut. A prosím tě, jak to, funguje to tak, že teda ta akce, dejme tomu, já nevím, začne v 10, ty tam přijdeš teda na tu 10, nebo asi dřív, aby ses připravila a prostě mrzkáš to až do 5 do rána? Ne, ne. Tancuje se zhruba od těch 12:30 do 3 do 3:15. To znamená 4x20 minut se vystřídáme, někdy 5x20 minut. A to je docela náročný.
A ty se na to nějak speciálně připravuješ, chodíš, já nevím, k Olze Šípkový a nějaký jogging nebo já nevím, jak to tak je. Já teda osobně chodím do fitness, navštěvu tak minimálně dvakrát týdně, takže, ale jako to nemá s tancem nic společného, to je spíš na tu fyzičku, aby člověk potom při tom tancování prostě vydržel a aby byl trošku jakoby trénovaný, ale jako s tancováním to nemá nic společného. Mm-hmm. Přesně, ty jsi přišla dneska s přítelem, to určitě mi napadla taková otázka, jako jak on to jako zkousává, to tvoje teda, to není zaměstnání, nebo je to koníček, jak, jenom. Ten koníček, ono tam přece jenom spousta hezkých chlapů určitě a zkouší nějaký takový to koketování, já vím, že na to moc času nemáš, ale jak on to jako pobírá? Pobírá to úplně skvěle teda, protože jako takových chlapů je fakt málo, protože je to hodně o toleranci a o důvěře, jako tanečnice, je to pravda, má kontakt s mnoha chlapy, jo, může cokoliv se stát, nebo to, je to fakt o hodně o důvěře a o toleranci. Tak já jenom prozradím, že on se jmenuje Ruda jako já, že jo, to je možná, to je to příznačný, jo. Víš, já trošku malinko odbočím, protože vím, že ty často jezdíš do zahraničí, ne, že bys tam teda jako tancovala, ale určitě ses tam jela právě kvůli tomu i podívat do ostatních klubů. Jaký je rozdíl mezi teda jako tou, já to nazvu jako go-go taneční scénou v České republice a go-go taneční scénou zahraničí? Je tam nějaký rozdíl mezi těma holkama? Určitě tam je rozdíl. Já jsem měla tu možnost letos odjet na Ibizu a navštívila jsem jak Pachu, tak Amnézii, Privilege. A prostě ty tanečnice jsou tam fakt skvělé, fakt mají úroveň, jsou výborné. No počkej, nesnižuj teda úroveň. A jako to není o snižování, to není vůbec o snižování. České tanečnice jsou taky úžasné, báječné. Tak. A právě jsem chtěla doplnit, že některé z nás, nebo respektive z českých tanečnic, měli tu možnost právě na Ibize v Amnézii konkrétně tancovat. Ale tam prostě je... Ale v čem je tam ten zásadní rozdíl? Určitě to asi nebude v té profesionalitě, jo, ale je tam, já nevím, tam je třeba choreografie, nebo mají lepší jako styl oblíkání, nebo... Já myslím, že vůbec ne, že tanečnice česká se může srovnávat s jakoukoliv tanečnici na Ibize, právě proto, že konkrétně třeba na Ibize v klubech opravdu tancují holky z Ukrajiny, z Ruska, z Německa, z Rakouska, opravdu je tam zastoupení snad z celého světa. A tam i rozdíl jako finanční? Finanční, právě, že to je možná jeden velký problém, že tam téměř není vůbec žádný rozdíl. Tam jde prostě o to jméno, že tancuje holčina v Amnézii nebo v Pače, v Privilege, v různých dalších klubech nebo i světových jiných a opravdu tam se platí za to, že ta tanečnice si tam spíše může zatancovat, ne za to, že tam tancuje. Ty tancuješ pravidelně, že jo? V podstatě každý víkend. Jak to prostě jako dáváš nebo skloubíš to prostě ze svojí prací, teď máš sem tam prostě teda ty to tancování v týdnu plus ty víkendy, to je dost náročný, jako, nelehneš si občas jako na záda a řekneš, ale mám toho dost, jako, ne? Ne, já právě, že naopak, já jsem po tom týdnu vyřízená třeba z práce, unavená a potřebuju se odreagovat a prostě jakmile přijdu tancovat, tak se mě všechno spadne, výborná nálada, bavím se, užívám si to, takže naopak mě to nabudí. Když je to fyzicky náročné, tak má to úplně opačný účinek. Máš jakoby převrácený jakoby spánkový režim? Myslím, že ani moc ne. Já se právě vždycky v tu neděli nějak zregeneruju a v pondělí normálně zase do práce. Super. Nemám s tím vůbec žádný problém. Míšo, protože mě napadá, že spousta dalších otázek, ale prostě čas je neúprosnej a budeme muset dnešní díl pořadu Talkshow se Šípem v zádech ukončit, tak já ti děkuju, že jsi přijmula mý pozvání do studia, že jsi přišla. Ti děkuji za pozvání. No já se rozloučím s diváky a zase za týden. Mějte se fajn.